Českomoravský pohár rally pokračoval pátou soutěží s centrem ve městě Vamberk. O důležité body přijelo na třetí ročník rally Sudety bojovat přes 80 posádek, pro které byl připraven harmonogram čítající celkem 8 měřených úseků. Těsně před závodem byl však pořadatel donucen provést nemalé změny. Trať se změnila na poslední chvíli, souviselo to s organizačními změnami zaviněnými problémy s povolením soutěže. Soutěž se snažíme za všech okolností uchovat naprosto legálním rámci, to znamená, dovolíme si bez jakýchkoliv povolení odstartovat. Bohužel na poslední chvíli jedno z povolení nebylo schváleno zastupitelstvem dotyčné obce. Ty věci, které mohly vypadat řešeny na poslední chvíli, bohužel vykrystalizovaly z změn v rychlostních zkouškách, které byly vynucené. Ty původní rychlostní zkoušky měly 9,5 km. A nakonec jsme skončili u rychlostní zkoušky, která má 7,5 a 4,5. Takže je to takové poněkud smutné. Zdá se, že s rally sportem to nebude úplně snadné do budoucna, co se týká organizace. Českomoravský pohár navštěvují tradičně i polské posádky a na rally Sudety se jich přihlásilo celkem 17. Nejenom tuto skutečnost podporuje zeměpisná poloha pátého a předposledního závodu Českomoravského poháru rally. Že jsou to ty Sudety se projevuje dvěmi způsoby. V prvé řadě tím, že jsou tady nádherné polohornaté tratě. Spousta horizontů, úzké silničky, a v té druhé řadě tím, že tady máme nádherné množství polských posádek, které za námi přijeli i z poměrně velké vzdálenosti, za což jim samozřejmě děkujeme. Ještě před závodem jsme se vydali s kamerou na technické přejímky. V jakém technickém stavu jsou vozidla Českomoravského poháru, jsme se zeptali jednoho z technických komisařů Jiřího Donáta. V současné době se vlastně nevyskytují žádný problémy větší, které by se nedaly odstranit třeba do příště, ale u takových těch jednoduchých závad a hlavně u závad, které se týkají bezpečnosti, tak u těch se snažíme, aby jsme ty účastníky, aby jsme je nějakým způsobem motivovali pro to, že ve vlastním zájmu jsou schopní si to odstranit a ty auta jsou po bezpečnostní stránce plně srovnatelný s autama i v mistrovství republiky. Před lety, kdy došlo ke sloučení rally cupu a volného poháru, bylo potřeba nastavit jasné a jednotné technické předpisy. Ta situace byla v některých z těch šampionátů trošku horší po technické stránce. V okamžiku, kdy jsme se sloučili pod jednu hlavičku, tak i ta technická stránka těch aut se podstatně zvýšila, zlepšila se jak ta technická stránka, tak ta bezpečnostní stránka vozidel. Na rally Sudety přijel zavzpomínat na celkem nepříjemnou havárii Jan Vaško s BMW M3. Zajímalo nás, co se vlastně v loňském roce stalo a zdali to může mít nějaký vliv na výkon posádky v letošním závodě. Místo levý 5 jsem měl horizont full a bylo to velký. No. Tak napsal jsem si tam speciální poznámku, takže určitě. BMW M3 se zdá být dobrou volbou pro závodní auto, do kterého v podstatě dáte rám a jedete. Veškeré další zásadní úpravy jsou téměř nepotřebné. Je v tom 3.2 motor, taková ta výkonnější E36, a je to prakticky sériový, je tam sériový motor, sériová převodovka, tam na tom nejsou skoro žádné úpravy, ono to už přímo z fabriky je fantastický závodní auto, takže nebylo potřeba nic vymýšlet. Dieselovou třídu A6 vedl s velkým náskokem před rally Sudety Miroslav Čabaj se Škodou Fabia TDI. Velký počet bodů si zatím vysloužil i v absolutním pořadí. Jak sám říká, nejlepším receptem pro takový úspěch je spolehlivost auta i posádky. Tak to auto, jak je naftový, tak má vlastně velký krouťák a docela dost výkonu, takže není důležitý jakoby to nějak přetáčet, vytáčet jako benzína, ale jet stabilně a stále, no, si myslím.
Na sobotní ráno připravil svatý Petr v okolí Vamberku opravdu hustou mlhu. Na prvních rychlostních zkouškách se zdálo, že posádky budou tohoto neduhu počasí ušetřeny. Jak sami vidíte, první vozidla projížděly po šotolině ještě za jasné viditelnosti. Netrvalo to ani 15 minut a mlha pohltila i kraj s měřenými úseky. Hned na první RZ-tě odstoupil polský jezdec Igor Bartolt s krásným a rychlým BMW, který velice často promlouvá do absolutního pořadí závodů. Polská posádka může mluvit o velkém štěstí, že se při svém skoku do lesa vyhnula stromům. První rychlostní zkoušku vyhrál absolutně Tomáš Kudrnáč s Renault Clio Sport. Auto ale asi nevydrželo nasazené tempo a hned na druhé rychlostní zkoušce Kudrnáč odstoupil pro poruchu převodovky. Svou daň si začala vybírat i rychlostní zkouška se šotolinovým úsekem. Pro posádku tohoto Golfu se stala druhá RZ-ta bohužel i tou poslední. Po příjezdu do cíle jsme zjistili, že nám teče vana, tady ty kameny, jestli prorazili vanu, nebo jestli se mezi lyži dostal šutr, promáčk to. V polovině závodu bylo na místě zeptat se některých posádek na těžké podmínky panující na rychlostních zkouškách. Chyběl totiž už jen déšť, který měl přijít až v odpolední sekci rallye. Tak ta mlha nás překvapila, musel jsem začít poslouchat svého navigátora. A šotolinu jedem pomalu kvůli defektu, aby se nic nestalo, takže to spíš prodáváme. Bývá vidět, já nevím, 20-30 metrů a naštěstí je to v takových místech, kde to není nebezpečné, kde není nic technického, takže se to tam dá nějak prokousat. No musí člověk opatrně, že jo, to je jasný. Šotolina, to je takový risk, no. Když projedu cílem, tak koukám na auto, jestli je všechno v pořádku a gumy hlavně. A mlha je dost, no. Musí být ten rozpis fakt dokonalej. Klouže to. S tímhle autem jakoby je to spíš radši to prodat, než někam spadnout. Tam je to opravdu strašně jednoduchý nechat tady celý závod v jedný nesmyslný zatáčce. Na rally Sudety bylo možné potkat i začínající jezdce, pro které byly podmínky na trati opravdu velkým křtem ohněm. Je to velký rozdíl, tady to už prostě... Je to jiná liga, ty amatérské závody jsou opravdu takový, že jedou amatéři, tady to je líp organizovaný, líp to funguje, perfektní závod. Snažím se sám brzdit, protože musím samozřejmě v pondělí do práce. Dravá jízda nováčka Kamila Berky nakonec bohužel skončila havárií na předposlední, respektive poslední rychlostní zkoušce. Pořadatel se totiž rozhodl poslední zkoušku se šotolinovým a už dosti rozbitým úsekem zrušit. Dalším začínajícím jezdcem byl i Michal Savruk, který měl na sedadle spolujezdce učitele opravdu zvučného jména. Štěpána Palivce jsme požádali o stručné hodnocení soutěže. Určitě škoda, že přišli pořadatelé o kus té RZ-ty, museli to nahradit šotolinovým úsekem, který je po dost velkých kamenech, ty auta dost trpějí. Ale máme to všichni stejný, nikdo nebude nadávat přesně. Musíme říct, že děkujeme pořadatelům, že se jim vůbec povedlo to zorganizovat. Nebudu taky nic porovnávat, prostě určitě jsou věci, které by se daly zlepšit, ale čest jejich práci. Při absenci Michala Černého se o nejvyšší příčky absolutního pořadí poprali Ondřej Šimek s polským jezdcem Janušem Lelkem. V polovině soutěže je dělilo necelých 7 vteřin. A uvidíme, co počasí. Nevíme, jaký dáme gumy. Na Lelka tam máme asi 6, myslím. Doufám, že něco posere. No rajd v taký pogodě je trudný. No tam, gdzie jest šetolina, to teraz żeśmy pneumatikę zepsuli, kapeć, nie? Także, ale to już była końcówka, no to okej. Teraz będzie gorzej, bo będzie w przeciwnym kierunku, no i jak się pneumatikę zepsuje, to potem asfalt 2 km, więc... No ale okej, będziemy ostrożnie jechać, pomału. Třetí místo absolutně v polovině soutěže držel mladý, dravý, ale velice skromně se vyjadřující Miroslav Čabaj s dieselovou Fabií. Spíš to tak nějak vychází, bych řekl. Hodně odpadly auta, ty myšáky a to všechno je pryč.
ten s tím bavorákem taky jel pěkně, taky to zahodil, takže asi spíš to na nás bylo zatím, no. Nějako nepřeháníme, aby jsme riskovali nebo jo, šli do toho naplno, zatím ne ještě, ještě by se dalo. Nevyzpytatelné počasí, jedna část sekce asfaltová, druhá šotolinová, to přesně bylo důvodem té pravé pneumatikové loterie. My zkoušíme gumy, že jo, tak uvidíme, co jedeme na suchých. Nevěřím tomu, že bude nějak moc pršet, no, takže uvidíme. Učíme se s novýma gumama, jedeme poprvé s novýma. Roman Vlas se ale bohužel mýlil a po husté mlze přišel i déšť, který doprovodil posádky až do cíle soutěže. Je to klasika, no. Nikdo neví, co tam má dát. I když jsou varianty pneumatik, tak stejně nevíte co, takže teď jsme se taky spletli. Ta voda je nevyzpytatelná. Ujedete 2 kilometry, je tam hodně vody, ujedete další 2 kilometry a je tam takřka sucho, takže loterie, jak má být. Ve třídě H1 si pro první místo dojel Jiří Dohnal, navigovaný Lubošem Brabcem, jak jinak než s vozem Trabant 601. Třídu H2 vyhrála posádka Pavel Balíček a Jan Fischer s vozem Škoda 120 LS. V H3 nedošlo na očekávaný souboj mezi Martinem Gdérem a Vénou Hlavatým, protože první jmenovaný odstoupil hned na první RZ-tě na poruchu plynového lanka. Třídu tedy vyhrála posádka Václav Hlavatý s navigátorem Tomášem Šmídem s vozem Škoda 120S. Ondřej Plechatý, navigovaný Evou Ryšánkovou, si odvezli pohár za první místo v další historické třídě H4. Třídu H5 opanoval tento favorit s posádkou Miroslav Kačena a František Kouřil junior. V nejslabší třídě soudobých automobilů, tedy A1, byly nejrychlejší David a Damian Felixikové s vozem Fiat Seicento. A2 vyhrál Michal Srb, navigovaný Alešem Pilným, s tímto Citroenem C2R2. Třídu A3 naplněnou plejádou polských posádek vyhrála nakonec česká posádka na kytové Octavii Roman Vlas a Markéta Kuderová. Ve třídě A4 si nejlépe počínali Poláci Januš Lelek a Slavomír Bolek s vozem Mitsubishi Lancer Evo 9. O poznání lépe než minulý rok skončila rally Sudety pro posádku Jan Vaško a Vladimír Novotný. Odvezli si pohár za vítězství ve třídě A5. Dieselovou třídu A6 ovládl Miroslav Čabaj, navigovaný Tomášem Lovčíkem na Škodě Fabii. Tato mladá posádka obsadila také 3. místo v absolutní klasifikaci. 2. místo absolutně po velkém souboji s polským jezdcem Lelkem obsadila posádka Ondřej Šimek a Jindřich Horáček s Mitsubishi Lancer Evo 9. S náskokem necelých 18 vteřin se vítězem 3. ročníku rally Sudety stal Januš Lelek a Slavomír Bolek, též s Lancerem 9. evoluce. I přes nečekané problémy se pořadateli rally Sudety podařilo zorganizovat soutěž se zdárným průběhem, která byla pro posádky okořeněná těžkými podmínkami na trati. Je na místě tradičně poděkovat všem, kteří se na organizaci závodu podíleli. Bylo by asi složité jmenovat ty lidi konkrétně, protože bychom na někoho určitě zapomněli. Ale ta poděkování patří hlavně lidem, kteří jsou kolem rychlostních zkoušek, to znamená všem pořadatelům, kteří nám pomáhají, opravdu aktivně pomáhají. Záchranné složky, hasiči a v neposlední řadě i osvícená zastupitelstva, která chápou, že jde pořád jenom o sport a která chápou, že děláme maximum pro to, aby všechno proběhlo v pohodě a bezpečně. Českomoravský pohár rally jde do svého finále a čeká ho poslední soutěž, kterou bude 16. ročník rally Světlá. Z hobby rally tedy na Motorsport Revue a televizi Sport 5 zase na viděnou.